Dej ruku takhle, aby tě nepokadil. Je to síček obecný. Jmenuje se Filipek, jsou mu 4 roky. My jsme byli v Želivě a my jsme měli toho Víra. To jste měli tohohle přes. Jsi odvážnej. Jdu tam takhle na čepici. Neboj. Jejda. Pan má trpělivost. Tak jdem, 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 super parádě. Předevkazně, že to není vajze, my vás voláme na poutivé zábavné jízdy. Thank you.